nemohl jsem si nevšimnout toho, co se děje na YouTube. Takový který se tam dělou, mě nikdy vždycky nezajímali. Ať je to PewDiePie nebo T-Series, ať je to tohleto nebo onohle, ať je to ty 300 km za sekundu vole tady. Jsou z toho jenom hádky, které vás baví a ostatní youtubeři se vždycky na to přiživují jak prase. Já vám řeknu jenom k tomu jediné, my se jdeme přesvědčit opravdu, jestli bude rozmlácená nebo ne, jestli bude rozbitá, cokoliv možného, jestli bude jenom malinký úlomek nebo dokonce jiná barva, nevím, co se všechno s tím děje. Chci se doopravdy přesvědčit, jestli ta figurka mi přijde rozbitá. A všem youtuberům, kteří to natáčeli, říkám, že mi nepřijde rozbitá. Já se budu snažit o to, aby mi nepřišla rozbitá, i když proto asi nic neudělám, nebudu moc co udělat. Já chci doopravdy jenom to, aby přišla tadyho figurka v pořádku. A jestli to, co on říkal tehdy na storyčkách, jestli je tedy pravda. Nebo ne. Nebo nevím. My si jdeme pro tu figurku. Ty vole, tady a slevy to jde k sobě? Day 2. Hovno, já to vyhledám tady. 1549 korun, dámy a páni, tohle to už je moc i na mě. Za tohle to, když vím, že je to z porcelánu asi nejznámější YouTube, ty vole, tak to nebudem číst, pardon. Přidat do košíku, budeme rychlí, nechci se moc na té stránce zdržovat dluhy, jestli to není dark web, nebo něco takového. Dárky vždycky bývají zadarmo, nepletuli se, a tady vidím jednu korunu za dárek, ne? Kámo! No a všechno je vyplněné tak, jak má být, doufám, že se mi i ty peníze vrátí z tady toho videa, co dělám, 1550 korun, není zrovna málo za tady tu srajdu. A dokončit objek návku, já no, chci odebírat, ne, ne, počkat, ježiš, já jsem, ať přijde v celku, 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 no je to v piči. Chcete získat slevu 300 korun na první nákup? Ne. Typuju si tak Česká pošta 2 až 5 pracovních dnů je neděle, takže tady ten den ani nepočítám, ale uvidíme.